originálnu kindu, ky a tady. A se mnou tady je výjimečný host, moje sestra Monča. Ahoj. A dneska chci ukázat, pokud víte, je tady ksává Instagram, příběh, kde jsem chtěl, že budu dělat vlog s mých narozenin. Jenom, že mu to nevyšlo, tak se předem moc omlouvám. Ale je to jedný nový, mám ten video, který ukáže, co jsem všechno dostal k narozeninám. A takový, mám tady docela celkem dost dárků, některým s tím mám sice uklizený, ale to se dozvíte proč. A jinak, pokud se na to video bude líbit, samozřejmě dejte like. Samozřejmě se to na můj sestru na TikToku, Instagramu, všechno bude v popisku. A jinak mě taky můžete se na Instagram, tak tam je ten Discord a pro mě sociální sítě, to je všechno v popisku. A jinak pokud se bude, to bude líbit, dejte nevím kolik lajků, takových, dejme tomu 28 lajků, nebo možná, ne, to je málo. Tak je 50, ta 50. 50 lajků pro další. Aspoň 50. 50 lajků a když tak pro příště, pokud to se zase viděl s můj sestrou, tak uděláme spolu další když tak video. Takže tak a to chtěl bys tomu něco říct? Já bych řekla, že od čtvrtka tu jsem a že zítra odjíždím domů do Nového Města na Moravě. Prostě tak. Jakoby oslavu brachy jsem se užila. Jinak jakoby, co můžu říct, ať jsou mladí lidi, tak ať si užívají svobody radši. Nespěchají na nic, to je nejlepší. A ať nejsou prostě nějak na svůj život, prostě, protože i když život jde dál, tak prostě doufám, že mě některý lidi pochopí, některý lidi mají už rodiny svoje a tak. A je to, ten život je dneska takovej složitý, neboli komplikovaný, tak jo. To řeknu. Takže tak. Něco málo o sobě. Něco málo o sobě a jinak tyko se tady pustíte a to asi dám první. První dárek, co jsem dostal k narozeninám, tak je Pokémony, takový balíček. Je to kartička Sebrae Meisterst, takže to mě pán nějak takhle, jo. Takže to, jinak ceny nebudu říkat, jo, když tak, jo, takže to se neříká ani, takže to je jeden dárek. To jsem dostal, když tady od Segry. Pak mám další dárek, který mi to tady dostal, je takový panák ve tvorky. Já ještě vám ukážu. Je to prostě ne ve tvaru lepky, ale jakoby máte panák a v tom je jakoby vyřízlá lepka, takže je to takové skleněné, ale je to bíl, jakoby normálně takhle ve skleněné barvě. Jenomže já jsem chtěla objednat v černé, což je tam neměli, tak jsem objednala normálně takovýhle. Jo, takhle je. Takže jakoby, kdo pije rád tvrdý, nebo kdo pije třeba na oslavách, nebo tak myslím, že se to hodí. No, ne, jako třeba na oslavě z toho hodí třeba to. Jakoby na oslavách, na Silvestru, myslím, že třeba někdo by jakoby flašek, třeba já, jak bydlím na Moravě, tak tam hodně jakoby z flašek piva a takovýhle věci. Tam to jede o 106 a je rum, vodka a nevím, tequila, jako tam to jede moc. Tak další, dáme to od menších k nějakým tím největším. Tak další dárek tady mám o CDčko Michalovi. Jak víte, tak to CDčko se prodávalo v Plny. Tak je to CDčko asi nějaký 20 písniček nebo kolik? Je tam 23, myslím. 23 písniček.
A je to z kapely Funky. Tady to Mišak Mládež, tak jo, jinak Michal Davida znám, protože byl jsem na koncertě v tom, myslím, že to bylo ve Dvoře Králové a úplně jsem z toho byl dojatý, takže a do dneška mám ještě jedno CDčko, pokud ho ještě někde najdu, když tak ho ukážu na závěr, kde. A jdeme na další, ještě, ne, to menší, ještě. Menší. Ještě, Jo. to. Třeba tady. Tak mám tady další dárek, což je deštník. Je to deštník, na který je asi 2 nebo 3 roky záruka. Je to asi nějaký speciální deštník teda, což se teda divím. Se to dozvěděl od rodičů, že to má 2 nebo 3 roky záruka. Takže úplně stylový teda. Jako což teda jako aspoň, když se něco s tím stane, jo, když to třeba se nějak poškodí, třeba nebude ti fungovat, tak to prostě můžu jít třeba Vyměnit nebo vyměnit, nebo si prostě, nějak to upravit, jo. Když je to záruka nějaký 2-3 roky. Takže další dárek tady máme tyto hezké barevné ponožičky. Co? ponožky, Ponožky. ponožičky. Ponožky. Mají tam číslo velikost 32-42. Takže je to ponožky Crazy Song 4. Ponožky Crazy. Je to výrobce kvalitní ponožky velice moderních barevných molbicích, cože proč díky bavlněné dekorace. Jo, no. Dobré, zbytek už No, nemusí chtít. a jinak tady máte jako velký vzorky, no, tady okolo, tady. Tam jsou traktory a já nevím, co ještě. Pak Čapky. ťapky, Pejs, kočičky. kočičky tam mám také. Ohňostroj, tady vidím. Les. Motorky, ano, les. A já nevím, co ještě, takže. Docela jakový dárek pro dítě a pro smrno, co ty pokud jako budeš, no. Tak další dárek tady máme můj oblíbený komiks. Jak víte, tak už jsem parkám, nebo asi to ani neříkám možná. Tak můj komiks je oblíbený Rychlé šípy. Je to od Jaroslava Fogrena. Je to, jak víte, tak on měl i, jak Jaroslav Fogrena, vydal i knížku Rychlé šípy. A nebo Závoda Havlamu. A já jsem se právě, jak víte, tak třeba ten začátek, třeba tady u toho, jo, nebo to není začátek, ale to už je někde uprostředku, tak to je jako fakt jako super. Tato dárku fakt poděkuju můj kamarádce Adelce, což jako mě udělá tím radost. A jinak tady kamarád, některý se dostal, jo, třeba ten panák se dostal od Segry, co jsem, po ty Pokémony se dostal od Segry, ponožky se dostal to bylo od rodiho, Od taťky od a od taťky baťky. a Srdečko taky ode mě. CDčko taky od tebe, Michal David. A co A jsem ještě mám? dnešní ten si dostal od Vlači Vlaďky Vlačky. a od taťky. Takže to jsem taky teda trošku zapomněl, to jsem trošku to taky nějak zapomněl. A další dárek tady máme fakt jakoby super fakt dárkovou kazetu, která jakomu by a asi dospělýmu by fajčila, možná už. Kdo je milovník třeba piva, tak Přesně. určitě, tak doporučuju. Toto je dárková kazeta, kde je třeba piva, jo. Je tam sprchový gel, je tam šampon na vlasy a je tam pěna do koupele. Jo, pěna do A koupele. musíš ukázat, to je co? Takže tady. Sprchový gel, koupel do. No, pěnová koupel. Prostě. A tady je vlasový šampon. Jo, budete vidět po pivě, jo. Takže vlasový šampon, pěna do koupele a normální sprcháč.
Jo, takže to je úplně luxus, protože vidět po pivě a ty jo, úplně to má, málo kdo asi má nějakou, nebo by, to asi to má někdo má rád třeba pivo, jo. A no, před, asi, nejlepší na konec. No ne, při nakonec, ještě máme, ještě nějaký dárky máme, jo, ale ty jsou osobaný ještě, takže ty já musím vydat, ale to uvidíte za chvilku. A takže zase, i další dárek, který máme, takový krásný sluchátka, bez drátový samozřejmě, kubuk úplně, je to značka Stereon Sun, nebo Cite, je to Cite Blade 8 Black, jako v černý barvě. Vám to přečtu, že to je to model teda XT Blade, verze Bluetooth, provozní vzdálenost do 10 metrů, baterie 400 MB, doba nabíjení 2 hodiny, doba přihrávání 25 hodin a jinak tady má nějaký drátová. On se přihrá pouze. Ne, bez drátová. A to je to možná tady. Verze. Aha. Jakože je to asi... No, ale tady drátová sluchátka. Tak víme, no. Takže to... takže asi já to ta... Asi já jsem to ještě ani nerozbalil, ty sluchátky, takže to asi rozbalíme. Počkej, a máš nějaký nožík nebo nůžky? Ne. Já se poradím. Takže asi to stopím, když se ozveme. Tak jsme zpět. A i tak jsme už ty sluchátka konečně rozdělali. Vypadá tak takhle. Krásně, černý barvě. Jo. Máme tomu samozřejmě. Nabíjecí kabel. A toto je, myslím, no, to je jakoby, že máte jakoby drátový, jo, sluchátka. Takže super, jak bezdrátový, tak i drátový, jo. Takže úplně, jakoby, myslím, že stylový, jo. Já jsem to zkoušel takhle, jo, a úplně jakoby příjemný, jako na uši to je. Takže toto. Protože tam máte vlastně ty toto, nějaké. No. Takže a jinak poslední dárek, co tady máme, je tato, čekajte, já musím sednout, tato krásná vesta. Jo, zimní. Což chci poděkovat mojí kamarádce Klárce, která byla fakt superová a která mě samozřejmě nezapomněla na mě, takže jsem rád akorát. A děkuju. Pokud sleduješ, tak samozřejmě hoďte nějaký komentář a doufám, že jinak asi chci vám asi popřát krásné Vánoce, šťastný nový rok, jo, protože nevím, jestli ne, teďko nějak nějaký video natočím a jinak asi natočím možná Vánoc, možná udělám zase nějaký ten minifilm, jo, možná z těch nějakých ty dárků, co jsem dostal k Vánocům a jinak, co jste tady viděli, jo, tak něco jsem dostal od celé kdy dárky k Vánocům i k narozkám, jo, takže ano, protože já nevím, když se uvidím s bráchou, tak všechno dostalo jakoby celkově. Protože vlastně jak bydlím na Moravě, tak je to celkem štreka a já fakt jakoby netuším, kde se s ním uvidím, kde zase ne. Přesně. Protože my se uvidíme jednou za uherský rok, tak jakoby teď jsme se viděli v listopadu a ještě teďka. Přesně. Protože on přijel vlastně za mnou a já teďka za ním, takže... Přesně abych mu dělal radost, tak jsem přijela. Takže doufám, že jste to video líbilo. Pokud jste se až do konce, samozřejmě hodit like. Samozřejmě nezapomeňte odbírat, protože skoro polovina nemáte u mě odběr.
protože po příští roku možná budu vydat, budu, už budu zajímavější videa, možná i cestování, hlavně možná, protože už se točí na něco bude hodně cestování, pak taky vlogy, Pokémon samozřejmě budou taky. A pokud si ještě podhlasujete na Instagramu, protože budu dávat další příspěvky, tak doufám, že to si odhlasujete, tak to splním samozřejmě. Takže asi tak, no. Jinak to za těch 600 odběratelů jsem vlog udělal. Moc to lajků nemá, to jsem čekal docela, že to bude dost, ale jako nedívím se tomu ani moc. Že tam prostě jako mluvím potichu třeba, Nebo většinou, když jsem poslouchala já s přítelem, tak si tam měl vyplej zvuk, nebo ti tam bylo špatně slyšet. Jo, no, tak to mě to vždycky tak blbne, no, někdy taky jako, anebo tam je porušování autorských práv, jo, takže lidi, pokud mi dáváte porušování autorských práv, jo, takže to porušování autorských práv není. Není to žádná reklama, žádná propagace to není. Je to ukázka, co se dostalo k radnostkám, jo. Ani žádná spolupráce zatím. Žádnou spolupráci teďko ještě na mě nemám. Teďko někoho třeba sáním, třeba dobím se mnou udělat spolupráci, třeba na nějaký sušený masa, nebo někdo. Nebo nevím se nějaký návrh, já už mám vymyslený jakoby návrh, jakoby je vypadal můj merch, jo, ale zatím žádná firma nebo někdo by se mnou tak. Takže ještě nemůžem. Co? Nemůžem. Bolíte něco? Jo. To už nejdete na to, na tu diskotéku. Ale nemůžem. Nemůžeme. Já to nevidím. Takže jak říkám, lajky, odběry, teda nějaký koment. Samozřejmě to můžete sdílet mezi přátelé a kamarády. A já říkám, můžete se tam můj sekundu na Instagramu a TikToku, třeba ve popisku teda. A u dalšího teda videa, ještě tak 50 lajků, jo, ještě tak. Ale už dalšího videa zase nikdy. Čau. Čau. Ahoj.